mikrofonu vás zdraví Honza Dolej z portálu Svět Androida. Já v ruce držím horkou novinku LG G Flex 2. Sami na první pohled vidíte, v čem je vlastně tento přístroj výjimečný. Jedná se o telefon s prohnutým a zároveň pružným displejem a celkovou konstrukcí. Sami vidíte, že v základní podobě je zde takovéto prohnutí a já můžu telefon vzít a tímto způsobem ho narovnat zpátky bez toho, aniž by došlo k nějaké újmě na displeji či jiné konstrukce. Co se týče displeje samotného, tak ten nabízí úhlopříčku 5,5 palců, Full HD rozlišení a jedná se o AMOLED panel, takže černá je opravdu černá, barvy jsou pěkně saturované a barevné. Co se týče zbytku té konstrukce, tak ta už na první pohled vychází z modelu LG G2 a G3. Dá se říct, že se jedná o takovou větší G3 s prohnutým displejem. Zaměřím-li se na útroby zařízení, tak zde disponuje Snapdragon 810, to znamená 8-jádrový doposud nejvýkonnější procesor od Qualcommu a možná i procesor vůbec, který je doplněn 3GB RAM pamětí a také Androidem ve verzi 5.0, který sami vidíte opět dostal nadstavbu od LG, takže opět musím poznamenat, že v tomto ohledu je stejný jako mobilní telefon LG G3. Zaměřím-li se tedy na konstrukci zadní strany, tak ovládací tlačítka se z boku přesunula sem dozadu, což je na jednu stranu nezvyk, ale uživatelé telefonu řady G mi jistě dají za pravdu, že po chvilce zvyku je to velmi příjemné používání. Vidíme zde ještě infraport, objektiv zadního fotoaparátu, přisvětlovací LED diodu a zde zdířku pro fotoaparát. Ještě bych zmínil, že ta záda jsou speciální v tom, že v momentě, kdy se vám zde udělá nějaký škrábanec, tak stačí takto třít prstem pár sekund nebo pár desítek sekund a ty škrábance by se měly zacelit. My jsme to samozřejmě v redakci zkoušeli a nemůžeme úplně tak potvrdit prezentace v LG. Sice se škrábanec do jisté míry zmírní, ale rozhodně nám nezmizela. Zkoušeli jsme to několikrát i s horkovzdušnou pistolí, takže tento systém funguje, ale rozhodně ne tak dobře, jak LG prezentuje. A to byl tedy takový první pohled na povedený telefon LG G Flex 2.